Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická. Thank you.
untuk anak tuh jelasnya saya nggak biarannya. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice je Štímus Poděka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Míry.
Ukončit se prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, muzeum, přestup na rychlý.